Víte, který je můj strom? Borovice. Ne. Jíva? Ne. Vrba? Ne. Osika. Protože to je první miloučký posel jara. Ta moje nová družka. To je učiněný anděl. Sám uvidíte. To koukáte, co? To je moje. Kupovat lacino krásné věci. S kazem třeba. Ale nekupte to, když je to tak výhodný. To je co? Já vám hned jednu dám. Sice už se nenosej, ale nosit se budou. Chybějí kroflíky, chybějí dírky pro kroflíky, protože krejčí, který je dělal, se tak požral. No ale nekupte to. Když to bylo tak laciný. Jedna vesta mě přišla na 6 korun 50 halířů. Tak tohle jsem se překonal. Jedna bota mě stála 5 korun. Umluvil jsem je. Utopil jsem jejich námitky přívalem mý vůle, až jí podlehl i sám vedoucí vetery. A nejsou všecky leví? Jasně, že jsou leví. Jináč byste je přece nemohl koupit tak lacino. Jedny si ode mě vezměte. To není na přespolní běh, ale do dílny na stání u Verštatu, aby nezáblo. Tak to jsou vodní vědra. Oni maličko tečou. Ale tady jsem výhodně koupil flastry. Tak tady máte jedno vodní vědro, vojenský a jedno leukoplast. Jedno vědro mě přišlo na 90 halířů. No to je zadarmo. Nemají talíře. No nekupte to, když za jeden jsem dal 50 korun. A talíře jsem koupil zvlášť skoro zadarmo. Teď si zahrajeme. Koupil jsem 50 desek za korunu kus. 25 hraje jenom do polovičky. Ale 25 zase od polovičky až do konce. Konce svého života zásobený poustevníkem od Bedřicha Nikodéma. To je moje písnička. To je můj životní příběh. Nám se bude těžko umírat. A na drakví, až ji budou pouštět do země, budou rád to. Poustevník. Od Bedřicha Nikodéma. No. Tak dost! Spát a rozchod! Kde jste se zase tak ožrali? Měli byste se oba léčit! Tak to je ta moje nová družka. Vyměnil jsem ji za obraz. Krajinka v zimním háhu.